Poprvé v dějinách se nejlepší hokejisté ze všech koutů světa a také z NHL, která dosud nebyla ochotná nikdy přerušit kvůli setkání nejlepších hokejistů svůj program. Všichni se tedy sejdou na neutrálním místě v Japonsku a pod olympijskou vlajkou budou bojovat o 3 nejcennější medaile v turnaji, do kterého bylo nasazeno 6 světových týmů. Českou republiku čeká jako první soupeř celek Finska. To je hrající legenda finského hokeje, už 37letý Jari Kurri. Další hvězda Saku Koivu, jako poslední přišel na led Jarmo Milis, který dnes bude chytat jako muž číslo 1 ve finské brance. Další známá postava Esa Tikkanen a snad největší hvězda Teemu Selänne. Muž, na kterého si musí dát naše obrana největší pozor. A teď už naši, přichází Dominik Hašek, který je tu všeobecně považován za největší hvězdu mezi tyčemi, a další hráči v červeném. A slyšíte ohlas, který naznačuje, že bychom tu mohli mít podporu. Za malou chviličku se dostaneme k soupiskám. Tady je Robert Lang, který měl jisté zdravotní problémy, ale dnes dostane příležitost v útoku, který vede Robert Reichl. A tady už se trousí na led Jaromír Jágr. A už jsme u soupisky českého týmu. Složení útoku pravděpodobně znáte. Straka a Jágr na křídlech Růžičkova útoku. Druhá řada Lanka, Reichl, Ručinský. Třetí Moravec, Dopita, Beránek. Čtvrtá Čalon, Patera, Procházka. Obrané dvojice Kučera, Špaček, Svoboda, Hamrlík, Šmehlík, Šlégr. A jako sedmý bek Libor Procházka. Zatím vším v brance s číslem 39 Dominik Hašek. Na druhé straně hvězdný útok Selänne, Koivu, Peltonen, potom zkušení Helminen a Nieminen s Jere Lehtinenem, Tikkanen, Törmänen, Kurri, to jsou znovu, řekl bych, zkušenosti na ledě, potom Lintilinen, Kapanen a obrané dvojice Numinen, Ninima, Berg, Lumme, Grönman, Laukkanen a sedmý obránce Timonen. V brance, jak už jsem říkal, Jarmo Milis, muž, který pamatuje už olympijské hry v Calgary, kde Finové poprvé tak zazářili na mezinárodní scéně. Dominik Hašek, na kterého budeme hodně spoléhat. A už zmiňovaný Jarmo Milis, o rok mladší než Hašek, ale co do zkušeností, no, tam se to těžko srovnává. Finové mají trochu obavy, že jejich brankáři nemají zkušenosti z NHL. Hlavním rozhodčím utkání bude Cary Fraser, na čáře Gord Brousek. Tito dva mužové jsou z NHL a Evropu, přesně řečeno mezinárodní hokejovou federaci, bude zastupovat Švéd Ulf Renmark. Ivan Hlinka, Slavomír Lenner a Vladimír Martinec jsou na střídačce českého týmu. Vybírali tým na půl z Evropy a z NHL. Představují se první pětky na tu hvězdnou sestavu Peltonen, Koivu, Selänne, Numinen a Ninima. Bude hrát na začátku Růžičku v útok s Jágrem a Strakou. Tady je poctivý hokejový dříč Martin Straka. Spolu s nimi začnou vzadu František Kučera a Jaroslav Špaček. Ne. Takže nakonec jinak Šlégr a Šmehlík, ano. V úvodním střídání tedy uvidíme ten souboj přes diagonálu kluziště, souboj pravých křídel Jágra a Selänneho, dvou nejproduktivnějších hráčů NHL v těchto reprezentačních výběrech. Začal turnaj století, začalo utkání Česká republika, Finsko ve skupině, která rozhodne pouze o pořadí čtyř týmů, těch tří nasazených, a Kazachstánu, který si vybojoval účast v kvalifikačním turnaji. Ale všichni dobře víme z historie, jak důležité jsou zápasy, jak důležité je sebevědomí pro výkony českého týmu.
Finové nebezpeční, ale tam se dobře vrátil Jaromír Jágr, který už skočil na led. Na druhé straně útok, který vede Saku Koivu, který si hned při tom prvním střídání vytvořil šanci. Daniel Laukkanen prověřil Dominika Haška, znovu to zkoušíme. A jediný obrát, pozor, dopytá Straka! Jarmo Milis se předvedl po chybě Finů. Dvojice Kuri Lumme nerozehrála nejlépe a po dopytově přihrávce, teď se na to podíváme, se dostal do slibné šance Straka. Škoda, to by byl velký úder. Ale ono nebylo moc kam mířit. Martin Straka v obrovské šanci. 2 vteřinky před naplněním 10. minuty. Růžička střídá, Jágr ještě čeká na jednu možnost v útočném pásmu. Svoboda. Tečovaná přihrávka. Byl tam už Reichl, Jágr. Reichl úplně sám! Milis, ale kotouč skončil nakonec v brance. Milis se hodně čertí, protože tam přijel Petr Svoboda. Naši si nedají nic líbit v těch strkanicích, to je staré známé pravidlo, jak z mezinárodního ledu, tak ovšem z těchhle šarvátek v NHL. Robert Reichl se dostal úplně sám před Milise po geniální přihrávce Jaromíra Jágra. Podívejte se, jak telepaticky si vzpomněl na jejich někdejší spolupráci a kotouč poskakoval před brankovou čarou. Milis ho zastavil v poslední chvíli. Petr Svoboda už tam přijel tak trochu navíc po odpískání. Polovina 12. minuty, měli jsme skvělou možnost po té, co Jágr s Reichlem oživili svou famózní spolupráci z juniorských let. Lumme. Luminen. Selene. Koivu. Hašek. Selene. Svoboda. Hamrlík. Dopytá. To bylo hezky založené. Znovu Jiří Dopytá. Tam má volného Šmehlíka. Beránka. A už tam dostává Moravec. Také Beránek, to je známý vyhledavač těchto konfliktů. Znovu se nám podařilo rozhodit finskou obranu vtipnou kombinací. Úplně volný Beránek dostal puk 5 metrů před brankou. Ještě tam clonil Moravec. Jarmo Milis zatím ukazuje velký klid, přehled. Připomeňme si, že s Finy hrajeme celkem 179. zápas, 123 utkání, celkem jsme vyhráli, takže ta celková bilance je mnohem příznivější pro československý a český hokej, ovšem samostatném českém týmu jsme odehráli vyrovnané souboje. Strakova první šance ve druhé třetině. Peltonen. A oplácí Temu Selene. Tři dvojky svítí na časomíře. Odehraný čas ze druhé třetiny. Stále není jasné, pro koho bude pátek 13. šťastný a pro koho nešťastný. Straka zdržel Finy v útočném pásmu. Na led k němu přišel Patera. Je tam Martin Procházka, ale pozor na Peltonena. Trefil brusle Petra Svobody. Ninima. Numinen. Peltonen, je vidět, že oba celky se velice pečlivě věnovali nácviku přesilových her a že s usazením se v útočném pásmu není problém, horší je už něco připravit, vymyslet. Začíná 2. minuta finské přesilovky Koivu. Nakonec Stefan Numinen. Sražená střela, pozor, tam byl Hamrlík trochu dezorientován, Peltonen z otočky netrefil. Ninima. Svoboda.
Počkal si. Můžeme vystřídat. Začíná 8. minuta druhé třetiny. Dohráváme oslabení při vyloučení Jaroslava Špačka. Hrajeme s Finskem nerozhodně 0-0. A dopředu Delang. Tam byl ovšem faul na Ručinského, který bude potrestán, a byl to stejný přestupek, jaký udělal před minutou a 50 vteřinami Jaroslav Špaček, tedy nedovolené bránění, a to posílá na trestnou lavici obránce Lummeho. Na ledě je ta druhá speciální formace, Paterová s Reichlem na beku. Reichl, Martin Procházka, Ručinský, Patera. Dále Pavel Patera, Ručinský. Patera, najíždí si Svoboda, gól! A je to vlastní gól, který si dal Tomas Grenman, obránce finského týmu. Je dost pravděpodobné, že gól bude připsán Paterovi, ale podívejme se znovu. Patera nahazuje a Tomas Grenman, 23-letý obránce Chicaga, si nešťastně sráží kotouč, lepší řečeno nešťastně sráží kotouč Milisovi do branky. Vedeme 1-0. Na začátku 10. minuty druhé třetiny, trochu se štěstím, ale přece jsme dokázali proměnit druhou přesilovou hru v zápase a Pavel Patera se zapisuje jako první do střeleckého protokolu. Finové nás občas začínají přebruslovat. Skvěle Hašek proti Lehtinenovi. Ale teď my! Ručinský, Jarmo Milis, ale ještě pokračujeme, Lang, Reichl, Minima, ještě Lang, Ručinský, Nieminen a Špaček, na beku Reichl, Kučera! Ej, to byla škoda. Ještě Reichl znovu. Náš zámek. Reichl! Gól! Tak to byl majstrštyk! Teď Reichlův útok zamotal finské obraně hlavu. Tak. Katka Neumannová nechybí v hledišti. Podívejte se, co Reichl provedl s Milisem. Ten nevěděl, kam dřív skočit, a nakonec skočil špatně. 2-0 v konci 5. minuty třetí třetiny, v době, kdy finský tlak hrozivě narůstal, odpověděl Reichlův útok naprosto dokonale. A jeho vedoucí dává druhý gól. 2-0. Jágr s Růžičkou, Šmehlík a Schläger. Na druhé straně také zkušení hráči Helminen a Nieminen. Helminen u puku. Tam si najížděl nebezpečně Ninima, ale Jágr vyráží. Jágr s Růžičkou ve dvojici. Tak co vymyslí tahle dvojka? Jágr, Růžička, gól! Tak tohle jsou okamžiky, které dělají z hokeje podívanou. Tak tohle Jágr předvedl. Růžičkovi už stačilo jen nastavit hokejku a trošičku udělit tomu puku energii. To byla nádhera. Ale vysoké procento zásluhy na to má samozřejmě Jaromír Jágr, který nejdříve vypíchl kotouč, vyrazil svým nenapodobitelným způsobem dopředu a předložil Růžičkovi
dokonalou přihrávku. 3-0. 3-0 v konci 9. minuty třetí třetiny. Teď jen nestratit koncentraci a dotáhnout tohle výborně rozehrané utkání. Poslední minuta. Svoboda. Timonen. Vyráží Růžička. Jirky Lumme, po něm Berg, který začal tu dnešní finskou smůlu. Reichl, Špaček, pozor na Peltonena. Ale hráz před Haškem je neprostupná. A čeští diváci v hledišti už odpočítávají, je konec. Česká republika poráží Finsko v prvním zápase turnaje století 3-0. Po třetinách 0-0, 1-0 a 2-0. Naše góly dali tři střední útočníci. Pavel Patera, Robert Reichl a Vladimír Růžička. Byl to zápas, který se do historie českého hokeje zapíše jako velmi povedený. Jaromír Jágr slaví první vítězství v českých barvách. To je skoro neuvěřitelné, ale je to tak. Přispěl k němu zodpovědným výkonem, který měl zestupnou tendenci a ozdobil ho krásnou gólovou přihrávkou Vladimíru Růžičkovi. Mužstvo jako celek uspělo, počínaje naprosto perfektním Haškem přes výbornou obranu až po tvořivý útok. Máme za sebou první překážku, musíme zůstat na zemi, protože těch stupňů ke konečnému úspěchu bude ještě moc a bude to ještě velmi těžké, ale první krok bývá někdy nejtěžší. Porazili jsme Finsko 3-0, naprosto zaslouženě po zodpovědném, výborném výkonu všech hráčů, kteří se dostali na led.